před kamerou klubové televize Rock Page. Roky, dneska výhra 5-3, co k tomu říct? Dobrý, myslím, jo, jako k tomu nemám, jako prohráli jsme dva zápasy, kde jsme vyhráli, takže dobrý. Jste ty dva předchozí zápasy se vám nepovedly, v čem byl ten dnešní jiný? Dali jsme 5 gólů, no, minule jsme nedali žádné a i přesto, že jsme měli spoustu střel, takže bylo to jiný, no, v tomhle. Trenér vám vytýkal, že v těch předchozích zápasech jste nešli tolik do branky a dneska zase naopak chválili střelbu od modré čáry. Bylo toto klíčový? Tak minule bylo taky spoustu střel od modrý, akorát, že ty střely buď šly trošku vedle, anebo je Benátky, hráči z Benátek zblokovali, takže v tom byl taky velký rozdíl, že dneska prostě v těch zblokovaných střel neměl tolik jako Benátky a ty puky se stavili na bránu. Může být tenhle náročný zápas odrazovým ústkem k těm dalším výkonům? To uvidíme příště. Super, díky, ať se dá. Jo, díky taky.